Já vám přeju krásný den. Krásný den u dnešního vysílání, které se ponese v duchu tématu pět takových typů nebo možností, jak být silnější. Zkrátka, jak to udělat, abychom v sobě našli při neprospěšných nebo komplikovaných situacích vnitřní sílu. Ještě jednou vás zdravím u dnešního vysílání, přeju vám krásný den. A hned ze začátku vám řeknu takové dvě informace, které si nemůžu nechat sama pro sebe. Ta první je, že jste mě překvapili vašimi reakcemi na můj příspěvek s videem tady na facebookové stránce. Já jsem tam dala nebo sdílela s vámi příběh vzniku Luny z Luna 3, který se může zdát byl velmi komplikovaný, byl velmi, velmi bolestivý, co se týče těch porodních bolestí, ale nakonec všechno zapadá a dopadá tak, jak má. A já jsem si z toho vzala obrovskou zkušenost. A co mě překvapilo? Překvapila mě ta vaše vlna podpůrné solidarity. Překvapilo mě, kolik jsem dostala mailů a zpráv, kde ani jeden z vás nenapsal, a přitom v neprospěšném nastavení je to velmi jednoduchý někoho odsoudit, posoudit nebo ho nějakým způsobem se ho dotknout. Měla si to zazálohovat a tak podobně. Ani jeden z vás. Načiž jsem vám chtěla poděkovat, protože je to vlastně důkaz toho, že projekt Detoxikuj život má obrovský dosah a smysl. A že by bez vás nemohl nikdy být to, co je. Takže moje první věc je velké poděkování vám všem, kteří jste video, které je tady na stránce uveřejněné před pár dny, příběh Luny z Luna 3 viděli, a kteří jste pod něj anebo do mailu napsali laskavá slova, laskavá podpůrná slova. Moc si toho vážím a chci vám říct, že jste předvedli úplně dokonalou a kolektivní vlnu prospěšné energie. Takže díky moc. Druhá věc, která je z mé strany taky taková milá a dojemná, je, že já občas z vás někoho potkám, nebo se ke mně hlásíte třeba v obchodě, nebo na ulici, nebo na parkovišti, když vystupujeme z auta před přednáškou a tak dále. A většinou chcete podpis do knížky, anebo se prostě jen tak pozdravit, lidsky se obejmout a tak dále. A já jsem furt přemýšlela, jakou drobnost při těchto neplánovaných a milých setkání vám dát, aby to pro vás mělo nějakou výpovědní hodnotu. No a přemýšlela a pak mi došlo, že nejvíc ke mně, jako k takový, si vztahujete ten můj pozdrav od srdce do srdce, který vám často píšu u mých příspěvků, říkám vám ho i tady na videu a tak dále a tak dále. A tak jsem zapřemýšlela a oslovila jsem Arkádii a udělala jsem si, myslím, velmi takový zvláštní rozhodnutí, kdy jsem lidem v Arkádii, to znamená v chráněné dílně, mohla dát práci a zároveň jim z toho vznikne nějaký benefit ve formě korunek, který oni zkrátka potřebují. A zároveň jsem získala pro vás neskutečně milé věci, které jsme společně navrhli. A jsou to takové plaketky, já vám je teď jako ukážu. Nebudou nikdy na prodej a vždycky, když se někde potkáme nebo prohodíme pár laskavých slov, někde, kde se potkáme neplánovaně, tak když je budu mít u sebe, v autě nebo v kapse, budu se snažit vždycky aspoň jednu mít u sebe, tak vám ji moc ráda dám, protože na těch plaketkách se snoubí spousta a spousta laskavý energie. Takže já doufám, že se vám líbí. Můj návrh byl ten nápis a aby tam bylo to charakteristický bledě modrý srdíčko, které já používám. A v Arkádii už potom vymysleli ten zbytek, to znamená, každá ta plaketka má trošku jiné zdobení a každá je naprostým originálem. Takže pokud se někde ode dneška potkáme neplánovaně, ať už na benzínce, nebo na ulici, nebo ve frontě, v obchodě, a pokud mě oslovíte
a provodíme spolu pár slov, tak já vám moc ráda tuto upomínku na naše setkání dám. A budu ráda, když vám bude připomínat ne to setkání, ale tu energii, která zkrátka je prospěšná a v které tyto úžasné a originální věci vznikaly. Takže to jsou dvě informace, které jsem vám chtěla říct na začátek dnešního vysílání. Ještě mám pro vás dvě na závěr, ale teď už se společně přesuneme k tématu, které jste na Instagramu vybrali. Já odvysílám postupně všechna tři témata, ale pro dnešek je to téma pět takových typů, jak být silnější. Zkrátka, jak to udělat, abyste byli silnější hlavně v situacích, které nejsou jednoduché, které jsou složité, které můžou být i bolestné a které vás zkrátka trápí. Protože hlavně v těchto situacích člověk potřebuje vzpruhu a potřebuje takový, nechci říct návod, protože to je klišé, ale takovou směrovku, kudy by se jeho úhel pohledu mohl ubírat, aby z té situace zešlo nakonec něco dobrého, něco prospěšného, i kdyby to měla být pouze a jenom v uvozovkách, pouze a jenom naše další zkušenost. Takže první věc, která je velmi, velmi důležitá, je, že je třeba si uvědomit, že v nás existují minimálně dva hlasy, pokud se teď budeme zaobírat vnitřní silou anebo vnitřní slabostí. To první já, to silné já, to by měl být hlas duše. A on to je hlas duše a hlas našeho srdce. Ale on je velmi často pod nánosy našich různých strachů, programů, různých úzkostí, bolestí a tak dále, takže my děláme, že ho neslyšíme a ke slovu se dostává jiný hlas. To je hlas naší slabosti, je to hlas našeho ega a je to hlas našich programů, které nějakým způsobem jsme si nastřádali v tom uběhlém životě až do dneška a který bohužel má nad námi obrovskou moc, pokud mu jí dáme. Tento hlas vždycky dovede vymyslet důvod, proč něco nemáte dělat, proč něco nemáte zkoušet. Taky velmi často posiluje vaši nedůvěru v to, že se vás to povede. A co je nejhorší, tak tento slabý hlas, nebo hlas naší slabosti, dalo by se říct, extrémním způsobem posiluje naše pochybnosti. To znamená, pokud my máme nějaké pochybnosti o tom, že něco děláme dobře, o tom, zda něco máme zkusit, zda se nám něco povede a tak dále, tak tento hlas dovede tyto pochybnosti vytáhnout na povrch, že máme potom pocit, že vlastně jsou tam jenom ty pochybnosti a velmi často se děje to, že pokud ho poslechneme, tak se od našeho záměru úplně odkloníme. A to je velmi často škoda, protože pokud na něco přijdeme, nebo chceme něco zlepšit, nebo se pro něco nadchneme, nebo se pro něco jakoby rozhodneme, že něco změníme pro nějakou změnu, pro něco většího, tak pokud my potom pustíme právě k řízení našeho života tento hlas, tak ty pochybnosti nás zaplaví, ta nedůvěra v nás zaplaví a my potom stojíme na místě a většinou se nedovedeme znova rozhýbat. Takže je velmi důležité už na začátku, když tyto dva hlasy se pustí do sebe, zkusit naslouchat našemu vnitřnímu silnému hlasu, kterým mluví naše intuice, kterým hovoří naše duše, kterým hovoří naše bytostné já, a zkusit mu nejen naslouchat, ale i mu pomáhat tím, že náš úhel pohledu pootočíme směrem, který je prospěšný. A teď vám zkusím zprostředkovat těch pět směrů, které zkrátka prospěšné pro váš život jsou a budou, pokud jim dáte šanci a pokud se rozhodnete, že to tak zkusíte. Ještě než budu pokračovat, tak bych vás chtěla poprosit, jestli chcete, abyste teď sdíleli do komentáře nějakou situaci, kdy jste něco chtěli zkusit, nebo změnit, nebo zastavit,
nebo něco zkrátka udělat a vnímali jste, jak ve vás opravdu žijou dva hlasy. Jeden říkal, udělej to, druhý říkal, nedělej to. Jeden říkal, začni hned, druhý říkal, začni za 14 dní, třeba prvního v měsíci. Jeden vám říkal, proč to máte dělat, a ten druhý hned vymyslel 5 věcí, proč se vám to nepovede, 5 důvodů, proč to nemáte dělat. Zkuste si vybavit jakoukoliv jednu situaci, kdy se vám toto dělo, a to může být naprosto cokoliv, a chcete-li, sdílejte ji ve svém komentáři, protože pro mnohé to vaše sdílení, které pro vás je určitým výstupem z komfortní zóny, ale zároveň je obrovskou inspirací pro ty, kteří ho budou číst, protože když se můžeme s něčím ztotožnit, když vnímáme, že to, o čem my přemýšlíme, jestli se tím trápíme jenom my, nebo jestli je to důležité jenom pro nás, nebo jestli nejsme divní, že vůbec to tak máme, když vnímáme, že se můžeme ztotožnit s lidmi, kteří to tak cítí taky, tak je to pro nás inspirací a bývá to takovým odrazovým můstkem, kdy vnímáme, že víc lidí řeší tuto věc a tudíž bohužel v našem nastavení převládá to, že tak je to správně, když to dělá víc lidí, když to víc lidí zkusilo, když víc lidí ten problém mělo, tak se nám zkrátka díky našemu nastavení z dětství, které úplně prospěšné není, ale to teď nechme být, dýchá lépe, dýchá lehčeji. Takže zkusme tady v této bezpečné zóně, na této stránce a v tomto projektu, který tvoříme společně, být otevření. Protože i já budu v zítřejším raním textovém příspěvku směrem k vám opět velmi, velmi, velmi otevřená. Takže budu ráda, když nasdílíte do komentáře, alespoň třeba obecně, kdy jste prožili situaci, kdy oba ty hlasy na vás křičely a kdy jste v hlavě z toho měli obrovský chaos. A jdeme k první věci. Tak, první bod, který je velmi, velmi důležitý, je síla najít sílu zpochybnit naše pochybnosti. Víte, my velmi často se bojíme něčeho, co už nás někdy bolelo, co se nám zkrátka nepovedlo, něčeho, co nějakým způsobem nám zkomplikovalo život, kdy nás někdo zranil, někdo nás ponížil, někdo nás napadl, někdo nám prostě zkrátka ublížil, zalhal, někdo nás podvedl. A pro nás, ve chvíli, kdy prožíváme podobnou situaci, a to může být například ve vztahu, může to být v práci, může to být s rodiči a tak dále, tak se nám toto jakoby v té mysli vytáhne a my leckdy se snažíme se zachovat podle toho, i když to je velmi neprospěšný a škodíme si. Nejsme schopni jakoby toho odstupu. A tady je důležitý si říct, že je nutný přemoci ten strach a udělat ten první krok k té důvěře, ne v toho člověka, ale v nás, že za A umíme tu situaci zhodnotit objektivně a za B, že zkrátka dáváme najevo, že tam z té situace sice máme zkušenost, ale nezastaví nás to na té naší životní cestě. Vezměte si, že například budete ve vztahu, kde někdo půjde na nějaký firemní večírek a tam vás podvede. A vy potom budete mít nový vztah a bude všechno vypadat ideálně. A najednou nastane den, kdy vám ten partner řekne, že jde na firemní večírek. A ve spoustě, nebo partnerka, žen nebo mužů, se zapne ten program, kdy oni opravdu vnitřně procítí tu bolest z toho předešlého vztahu. A kdy, i když to je úplně jiný člověk, je náš mozek jako zaplaví naprosto iracionální obava, že se to bude opakovat. My nejsme schopni jakoby toho odstupu, prostě se zapne ten program, zapne se ta naše bolest, to zklamání, to, co jsme prožívali potom a vůbec nechápeme, že to je jiná osoba, která s tím nemá vůbec nic společného a pouze s podobnou otázkou nebo s podobným krokem v našem společném životě vytáhla ten program z našeho podvědomí. A toto se může dít úplně všude. Můžete mít v práci kolegyni, která se s váma přátelí a je milá a pak se dozvíte, že vás za zády pomlouvá, že třeba donáší u šéfa a tak dále. A třeba díky ní ztratíte výhodnou pozici v práci nebo dokonce celou práci. A pak můžete za pár let dostat do kanceláře novou kolegyni,
která se tváří mile a okamžitě se vám to tam zapne, takový to, hele, nedůvěřují, může to být to samý, pak bude donášet, lepší bude, když budeš zkoupána ty informace. A ten program se tam rozjede na plný pecky. A v této situaci je opravdu dobrý poodstoupit a pochopit, že byť ta situace vypadá stejně a právě proto z ní náš stroj, neboli mozek, vytáhl tu podobnou situaci, kterou se snaží napasovat na tu aktuální situaci, tak jde úplně o něco jiného a udělat ten krok dopředu. To znamená odpojit se od těch pocitů, s kterými ta daná osoba nemá nic společného, přestat si kazit ten aktuální život. Protože ta osoba nemůže za to, že nás někdo podvedl, nemůže za to, že na nás někdo donášel, nemůže za to, že nám někdo podobný ublížil, jo? Někdo, kdo podobně se choval. Ona taková vůbec být nemusí. A tady je důležitý se od toho opravdu emočně odpojit, říct si to tak, jak to je, buď vyložit karty na stůl a říct, pokud už jsme se nějak špatně emočně zachovali, nebo jsme vybuchli, nebo jsme podrážděnější, ten druhý vůbec neví, co se děje, a říct, hele, prožila jsem tu a tu situaci, stalo se mi to. Prostě dát karty na stůl a říct, a vyvolalo to ve mně tuhle reakci a vím, že ty s tím nemáš nic společného. A nebo, pokud se nám to podaří, se prostě zkrátka na to podívat, zkrátka objektivně, s nadhledem a říct sám sobě, že tento program už nade mnou žádnou moc mít nebude. Říct si, ano, cítím se teď na prd, ano, připomnělo mi to Radku nebo Karla, to je jedno, ano, připomnělo mi to situaci, kdy jsem ztratila nohy, ale tenhle okamžik tím nebudu infikovat. Tenhle okamžik nebudu touto toxicitou zatěžovat, protože to je nový okamžik a já tvořím to, co bude s mým aktuálním nastavením mysli. To znamená, pokud vy budete se třepat doma, bát se, že vás opět ten protějšek tam podvede, že se něco stane, tak co myslíte, že se bude dít? Vy budete v této energii, ta není přitažlivá, ta vibrace je velmi nízká, podezíravá, tvoříte si domněnky, někoho vlastně osočujete, aniž by on něco udělal. V takovéto vibraci se špatně žije, to znamená, ten druhý člověk na to může reagovat nějakou podrážděností, vy hned si uděláte tady zase nějaký závěr, který vám řekne, no jo, tak se tam asi něco stalo, a rozjedete koloběh, který se velmi špatně zastavuje. Takže pokud se stane, že prožíváte znova nějakou bolestnou situaci díky tomu, co se stalo ve vaší minulosti, prosím, poodstupte. Buď vyložte karty na stůl, anebo se snažte svému mozku oznámit, že opravdu ty situace, byť vypadají stejně, stejné nejsou a nelze je takto dát přes sebe a dělat, že to je situace jedna. Není tomu tak. Druhá věc, druhý bod, který je důležitý, je naučit se prospěšnému pohledu na naše pochybení. Když se nám něco nepovede, když zkrátka něco v životě se nám stane, co se nám nelíbí, my uděláme chybu, která je třeba jasně definovatelná. To znamená, ztratíme vztah, někdo se s námi přestane bavit, vyhodí nás z práce, máme za to finanční postih, každý dělá chyby, jsme lidé. Jo, každý děláme chyby. Tak je velmi důležité, co s tím budeme dělat dál. Jestli budeme poslouchat hlas jedna, který nám bude říkat, jsi nemožná, jsi neschopná, už se ti to nepovede, to už tady bylo, nebo zase to dopadne tímto a tímto způsobem, anebo jestli budeme poslouchat ten druhý hlas, který je prospěšný a který nás vede k prospěšnému pohledu na naše pochybení. To znamená, ten nám říká, že získali jsme obrovskou zkušenost. I za cenu nějakých ztrát, ale je to zkušenost. Ta je nedocenitelná. Díky ní jsme moudřejší, poučenější, silnější. Díky ní zkrátka už víme, co v našem chování nechceme opakovat, protože se nechceme dočkat podobných důsledků. A bez této zkušenosti by se nám to nemohlo povést, prostě by se to nestalo. To znamená, na naší chybu se dívejte jako na zkušenost
Ano, někdy to bolí, ano, někdy ztratíme spoustu a spoustu a spoustu věcí, vztahů, důvěry, ale pořád je to zkušenost a pořád nám zbývá spousta let, kdy můžete se chovat naprosto jinak, jenom díky této zkušenosti, kterou kdybyste neudělali, tak byste ten model, ten neprospěšný model nebo vzorec, který jste ve vašem jednání měli, neodstranili. Protože by vám nikdo tu stopku nedal. Třetí bod, o kterém bych dneska chtěla mluvit, jsou takzvané úlevné poznámky. Když nás někdo štve, když máme pocit, že nás někdo napadl a že to je nefér, že nás někdo nakřkl z něčeho, že nás někdo pomluvil, že nás někdo osočil a tak dále, tak máme velmi často v sobě takový ten vzorec a teď mu to nandám, teď mu to oplatím, teď mu to taky ukážu. Jakmile toto uděláte, tak získáte naprosto stejnou vibraci toho člověka, to znamená vibrace klesá. S každou pomstou, s každým vychrleným verbálním obsahem, který zkrátka není prospěšný a nemůže nikomu být k užitku, klesá vaše vibrace, mění se vaše energetické pole a věřte, že si díky tomu, ať už si myslíte, že jste to udělali v právu nebo v neprávu, přitáhnete do života podobné situace a to nikdo nechceme. Takže opět, pokud budete v takové situaci, vezměte si papír a tušku a veškerou tu toxicitu z vás, ty jedy, to, co vás tam tíží, to, co musí ven, ten přetlak, napište na ten papír. Napište to do těch poznámek. Třeba řekl bych mu nebo řekla bych jí, to je jedno. A vypište to tam doslova, tak, jak byste to nejraději řekli, zakřičeli, předali. A pak ten papír ohněte a nechte si ho doma. A já jsem přesvědčená o tom, že pokud ho za 2-3 měsíce otevřete a přečtete si to, tak budete na sebe hrdí. A budete velmi a velmi pyšní na to, jak jste silní. Nejenom, že jste to neudělali, ale že jste to neudělali. Protože většinou, když si pak přečteme ta slova a pochopíme, že bychom je vykřkli, tak taky pochopíme, že už nikdy nelze tato slova vrátit zpátky. A málo kdy po rozležení té situace, po promyšlení vlastně toho, proč se to stalo, třeba že ten člověk má za sebou nějakou traumatickou zkušenost nebo to jinak neuměl, nebo měl těžký den, málo kdy bychom to tak udělali znovu. Když jsem tuto metodu zkoušela s pár lidmi, jako s klienty, tak ani jeden z nich mi neřekl, že by to tak býval řekl znovu. Většina, když si to pak četla, tak se sama před sebou i styděla. A docházelo těm lidem, že by vlastně se chovali úplně stejně směrem k člověku, který mohl mít nějaký důvod, proč to potřeboval vychrlit. Bylo úplně jedno, jestli byste tam stáli vy, Eva, Betka nebo Karel. Zkrátka potřeboval to dostat ze sebe ven, ten jed. A vy byste udělali úplně to samý. Že z té podrážděnosti, z toho, že neunesete ten útok, který vy si vztáhnete na sebe a vezmete ho jako osobní, i když to je právě cesta do pekel, brát si věci osobně, byste vlastně udělali to samý. A kruh by se uzavřel, protože ten člověk by opět udělal z toho vzteku to samý. A nikam byste se prospěšně nepohnuli. Takže když budete někdy stát v takovéto situaci, vyzkoušejte si to napsat na ten papír. Schovejte si ho a za pár týdnů si ho přečtěte. A dejte mi vědět, co to s váma bude dělat. Předposlední bod dnešního vysílání je zastavte promítačku. Víte, my všichni máme v naší mysli takovou promítačku, která neustále se snaží vytahovat z našeho podvědomí všechny situace, které se nám nelíbily, a promítat nám je sem a tam, dokud je nebudeme znát do úplných detailů a dokud se naše pocity nepřiblíží tomu negativnímu filmu. A vy máte dvě možnosti. Buď svou mysl ovládnete vy, to znamená, že řeknete stop a začnete si vybavovat věci, z kterých máte dobrý pocit.
I kdyby to měly být úplné blbosti, i kdyby to měl být, nevím, úsměv někoho, koho jste ráno potkali, anebo poslední vzpomínka na pláži, kde jste byli třeba se svým partnerem nebo partnerkou, anebo poděkování od cizí paní někde v obchodě. Vybavte si cokoliv, z čeho jste měli dobrý pocit. A přestaňte dávat pozornost tomu negativního filmu, protože buď svou mysl tímto způsobem ovládnete vy a váš život se začne rapidně měnit, anebo to neuděláte a vaše mysl ovládne vás. A ta vás rozhodně nepovede do žádného šťastného nastavení. Naopak, zaseknete se v bodě, kdy budete neustále lustrovat detaily věcí, které s vámi osobně vůbec nesouvisely, byť to tak vypadalo, a budete si myslet během několika málo týdnů, že jste nejhorší osobou na světě. Takže tudy ta cesta nevede. Poslední bod, o kterém bych chtěla mluvit a kterému přikládám velkou důležitost, je, že my, nikdo, nejsme jejich slovy. Víte, když jsme byli malí, tak nám mnoho lidí mohlo nechtěně ublížit. Někdy máme pocit, že chtěně, a v mnoha případech to bylo nechtěně. Ale my nejsme jejich slovy. To znamená, že pokud přišel třeba unavený táta z práce, na kterého se rozeřval šéf nebo ho urazil kolega a řekl vám, že jste nemožní, nebo řekl, ty jsi nemožná, nebo ty jsi nemožný, a my jsme si z toho odnesli do života, že stojíme za prd, tak je to smutný. Stejně tak jsme mohli slyšet, že jsme k ničemu, nebo že se nám nikdy nic nepovede, když jsme špatně uklidili pokoj, nebo přinesli pětku z nějakého úkolu, a tak dále. Víte, a tady je opravdu důležitý si uvědomit, že jejich slova, jejich hodnotící slova, nemají s náma nic společného. Mnoho lidí ubližuje slovy ve chvíli, kdy si neví rady se svým přetlakem. Jo? Mají v sobě nahromaděný vztek, jed, něco se jim nepovedlo, přijeli pozdě do práce. Představte si takhle rodiče, zkuste se vrátit do té dětské postavičky a zkuste se na ně dívat jako na oběti a ne jako na ty tyrany, kteří to dělali vědomě a věděli přesně, co dělají. Takových lidí je opravdu málo. Jo? Většina těch lidí to má tak, že jim někdo třeba ublížil, nepovedl se jim den, seřval je šéf, přišli pozdě do práce, nemůžou víc penězi, nepovedlo se jim něco, čemu dali hodně energie, pohádali se s rodiči, urazil je kolega, nebo je něco bolí, fyzicky bolí. Těch věcí je mnoho a mnoho a mnoho. A takový člověk přijde domů a stejně tak jako děti, tak i rodiče se bohužel někdy uvolní v domácím prostředí, kde mají pocit, že jsou na bezpečné půdě. A bohužel na té bezpečné půdě většinou jsou malé nevinné děti. A takový rodič zavře ty dveře, pustí tu tašku a něco řekne. Potřebuje to ze sebe dostat a nezná v tu chvíli lepší metodu, prospěšnější metodu, protože ho to nikdo nenaučil, protože celý dětství sledoval, že se to dělá takhle. Takže pak k němu přiběhne malý dítě, má plamínky v očích a tahá ho za rukáv a říká, táto, pojď se na něco podívat. Pojď se podívat, co se mi povedlo postavit. A táta řekne, prosím tě, dej mi chvíli pokoj. A proto dítě, to je program, že je nadbytečný, že ho nikdo nechce. Proto dítě může v takovou chvíli, pokud se to opakuje, vzniknout program, nemá mě rád, nebo na mě nezáleží. Stejně tak může to dítě přijít a s radostí říct, že by chtělo si o něčem popovídat. A pokud uslyší, prosím tě, ty tvoje problémy, to zase bude nějaká blbost, tak co myslíte, že se stane? V tom dítěti se to uzavře a ono přestane sdílet věci. Bude mít pocit, že jsou nedůležitý, bude je v sobě dusit a bude se jimi v sobě trápit. A ten rodič, ať to zní jakkoliv složitě, opravdu toto nedělá vědomě většinou, protože tyto programy získal zase ve svém dětství, které, pokud se takto chová, nemohlo být prospěšné.
nemohlo být láskyplné a nemohlo být jako v nějaké vědomém proudu výchovy, protože jinak by to ten rodič nedělal a domyslel by to. Ale pokud se i jemu to dělo, pokud pro něj to byl běžný, že tam jako dítě stálo a že slýchalo poznámky, hele, místo toho jdi radši uklidit pokoj, nebo jdi mi teď z očí, jo, nebo potřebuji stať odpočinu, nech mě. Takový ty poznámky, které ten rodič může brát jako momentální odevzdání toho přetlaku a myslí si, že se napije kafe, odloží si tašku nebo se osprchuje a pak za tím dítětem přijde a bude všechno v pohodě. Tak to tak leckdy nemusí být. A pokud jste něco takového ve vašem dětství měli, tak se to zkrátka projevuje a ničí vám to váš aktuální život, pokud neovládnete svou mysl. Pokud nepochopíte, že mozek je pouze a jenom stroj, který jediný, co dokáže, je na každou situaci, která mu něco připomíná, nalézt negativní mustr, který tam někde je, z kterého vám bylo špatně, z té situace nebo vás bolela, nebo vás zranila a říct, hele, hele, nedělej to, nebo hele, nevěř mu, nebo hele, hele, neskoušej to. A snaží se vás odradit od čehokoliv, aby vás pod rouškou té dobroty bránil před tím možným opakovaným zklamáním. Ale už vůbec nechce připustit, že tímto způsobem nežijete, že tímto způsobem jenom přežíváte, že tímto způsobem se nemůžete dostat za hranici vůbec svých snů, své komfortní zóny, že tímto způsobem byste nikdy neskusili nového nic, nemohli jste nikomu věřit, nemohli jste s nikým nic dílet, nemohli jste vlastně vůbec nic dělat, co by ve vás mohlo probudit ten proud toho života, toho štěstí. A to by byla obrovská škoda. Takže já pevně věřím, že ať se vám stalo cokoliv, ať se k vám choval kdokoliv a jakkoliv, tak dokážete z toho stínu poodstoupit a v situaci, která vám toto připomene, si dokážete říct, že situace se může jevit podobně, ale postavy v ní jsou úplně jiné. Doba, ve které se tato situace odehrává, je taky jiná. A pokud vy tam nedáte ten černý otisk z té minulosti, tak tu samou situaci můžete prožít úplně jinak. Prospěšně, s radostí, hezky. A pokud to dokážete, tak ten mozek, když to zopakujete a nebudete ho poslouchat, ten vzorec může přepsat. A potom se ta situace, když se bude opakovat, už bude jevit v růžovějších barvách, protože si budete moct do ní dosadit, kdy se to stalo lépe, kdy se odehrála lépe. A přestanete dávat pozornost tomu, kdy se odehrávala špatně anebo neprospěšně a udělalo vám to akorát bolestivý vzorce, které se teďko klubou na svět. Takže já moc děkuju, že jste byli na tomto vysílání. Děkuju, že jste se připojili znova. Pevně věřím, že budete zkoušet pořád dokola, přesně tak, jako jste zkoušeli, když jste byli malé děti, udělat jeden první krok pořád dokola. Všechno znova a znova a znova, dokud se vám to nepovede. Protože jestli má něco smysl, tak to je naučit se prospěšně uvažovat a žít šťastně váš život. Ať se jeví ty kulisy kolem vás naprosto jakkoliv. Takže já vám moc držím palce. Ještě bych vám na závěr chtěla říct, že se budu těšit na vás na podzim, na mém přednáškovém cyklu a zároveň u křtu mé další knížky. A pokud se těšíte na dospěláckou knížku, tak na konci září vychází Maják v srdci. A už teď je v předprodeji na mém webu, takže pokud chcete dospěláckou knížku opět v prvním vydání, jako to dělám se všemi mými knižními tituly, tak právě teď si můžete knížku pořídit a v září vám doputuje jako prvním na vaší adresu. Já pevně věřím, že ta knížka pro vás bude mít specifický přínos, protože jsem se snažila nejenom otevřít mé srdce a otevřít nějaké mé věci tak, aby pro vás byly obohacující, aby pro vás nebyly deprimující, ale aby pro vás byly tou spruhou, která vás povede ve vašem životě dál.
Jsem ráda, že mi píšete a budu se na vás těšit příští týden znova tady u živého vysílání. Mějte se krásně.